Když vyrážíte se psem na vejlet, tak pro vás máme tyhle ty dvě vodítka. Jedno je Touring Bungee a druhý je Touring Bungee Adjustable. Adjustable je proto, že se dá nastavovat jeho dílka a jeho výhoda je v tom, že si ho můžete dát takhle kolem pasu, jako ho mám já, ale rozhodně to nedoporučujeme pro psy, který hodně tahají, že by vás tom boleli záda. V tom případě si radši na sebe vemte nějaký sedák, třeba trekking belt, a výhoda těchhle těch Touring vodítek je v tom, že nejsou odpružený po celé části, ale mají pevné části, kde můžete dobře chytit a s tím se manipulovat v úzkých prostorách, když skáče na kámen, když míjíte jiný turisty, jiný psy a podobně. Obě dvě ty vodítka mají pevný zamykací karabiny, takže jsou velmi pohodlný a dobře s tím toho psa můžete cvaknout. No a můžete vyrazit na hory a kochat se krásama přírody.